Do školy jsem chodil na Růžovku a tady stojíme na místě naší bývalé školní zahrady. Tamhle býval vstup, brána, a od té brány hnedka byly takový velký haly, nějaký altány postavený jako skladiště pro kolečka, lopaty a další potřebný materiál. Tady jsme měli záhony, ty jsme pravidelně ryli, pleli. No a kolem dokola tady všude byla tráva, stromy a tady se hrabalo listí. Takže tady bylo takový veselý mý mládí.